Ahoj, dneska bych vás chtěl přivítat tady a ukázat vám moje betony. Betony jsou od značky True, chytá v dnešní době s nima spousta golmanů. Ano, už jsou trošku starý, na listru ještě není, ale tento beton, já musím říct, že mě to milé překvapilo. Je to vlastně Lefevre, který dřív pracoval se CCM. Jsou tam samozřejmě trošku jiné novinky oproti tomu, co bylo na CCMu, ale já jsem s tím maximálně spokojený, protože ten beton vlastně používal jsem nějakých 6-7 měsíců a musím říct, že ta pevnost a prostě ty konstrukce toho betonu jako zůstala vlastně nezměněna. Ano, ten beton je trošku měkčí, než původně byl, když byl nový, ale vlastně, když se podíváme i z boku, tak ten beton je vlastně pořád ve svém tvaru, což je jako paráda a to mě strašně překvapilo. Vevnitř ty specifikace nejsou až tak rozdílné asi jako od jiných, s tím, že já jenom jsem vlastně do spodní části odsud někam do toho pomyslného prvního bodu, kteří golmani si taky můžou třeba udělat, tak tady ta část je vlastně tvrdší uvnitř. Je to z toho důvodu, že ty puky při rebound control lítají dál do rohu a nezůstávají před vámi, takže to mě jako sedí. To je asi největší věc v tom betonu, na který já vždycky trvám. A vlastně ten beton nemá žádný zlom ani uvnitř, ani venku. A v botě vlastně tady je tvrdá výstuž, takže vlastně to taky drží velmi dobře, jo, a takže ty betony, já jsem s nimi maximálně spokojený a fakt i hodně vydrží, což je důležitý. A vlastně uvnitř není to žádný velký kouzlení, ale já jsem takový, že já mám hodně rád volný betony, takže já vlastně tady máte vevnitř jenom dva řemínky. Jeden já zapínám, druhý ani nemám, protože já fakt mám rád volný betony, takže já to i hodně osekávám. Takže mě vlastně to drží jeden řemínek uvnitř, jeden zvenku a potom jeden vlastně, co je ze zadní části, takhle nahoru. A to je vlastně všechno. V těch betonech jinak nic výraznějšího už není. Zkoušeli jsme, zda by nešla ještě ta tvrdší výstuž udělat i nahoru, jak by ten beton vypadal, protože když by se to vlastně stvrdlo komplet celý, tak ten beton by byl úplně rovný a to už jsem zase úplně až tak nechtěl. Takže jsme nakonec zůstali u téhle specifikace a já jsem s těma betonama moc spokojený.